Je to pro všechny, prosím vás. Jo. Tak počkej. Já čekám, čekám, čekám. Tak to máte, a trošičku už máte ze zubra. Jo? Jo, to je mi ve že zubě je to egal. Egal. No, tak povídej, co mluvíš? Mluvím, dvě slova to jsou. Ty vole, jak to ale do prdele popsat? Když máš... každý má třeba, já nevím, holka je tlustá, tak má z toho... Komplex. Komplex, to je první slovo. A cítíš se jakoby špatný... Méně ceně. Komplex no? Manager, méně cenosti. No, výborně. To zná. Degeš. Takže my se posláme o dva, což je mluvení, tak to je dobrý, a vy opět. 1, 2, 3, 4, 5. Jo. Víš, ale jak držel na začátku. Tak se to rejdeš. Kde je to víno?